Kalendárium. Vítám vás u dalšího kalendária. Co se dnes dozvíte? Dnes si povíme něco o mezilidských vztazích. V současnosti už v mnoha zemích moderního světa nebereme cizoložství jako smrtelný hřích. Vždyť není problém nechat se s nevěrným partnerem rozvést. V minulosti ale byla nevěra těžký zločin a také tak byla trestána. Co čekalo nevěrníky v různých dobách a kulturách? Starověk, Řecko. Postoj k nevěře se lišil v jednotlivých městských státech. Například v Aténách měla žena nižší postavení než muž, hlavně ve vyšších vrstvách společnosti. Takže zatímco muž před i po sňatku mohl navštěvovat nevěstince, vydržovat si konkubíny a spát s otrokyněmi, aténská dívka byla prakticky vězněm v domě otce a následně manžela. Manželství sloužilo výhradně ke splození potomků. Pokud byla vdaná žena svedena či znásilněna, podle zákona se s ní Aténan musel nechat rozvést, jinak mu hrozila ztráta občanství, tělesné tresty nebo i trest smrti. Svůdník na tom ovšem byl hůř. Byl považován za zloděje a platil pro něj trest smrti nebo odříznutí pohlavního údu. Ovšem za tučnou pokutu se z trestu mohl vykoupit. Ve Spartě byla situace překvapivě úplně jiná. Ženy si byly s muži rovnější. Domovu vládla žena a žádné konkubíny v něm nestrpěla. Za cizoložství neexistovaly žádné tresty. Pokud muž nemohl mít se svojí ženou děti, mohl dokonce požádat jiného spartského muže o jeho ženu. Pokud všichni souhlasili, mohl s ní pak mít děti pro dobro obce. Bezdětní byli trestáni. Řím. Za cizoložství byly trestány pouze vdané ženy, protože jejich činem byla porušena moc muže jakožto pána rodiny a takto počaté děti ohrožovaly rodinný majetek. Muž proto mohl svůdníka svojí manželky vlastnoručně zabít. Její otec dokonce mohl zabít oba, tedy svoji dceru i jejího milence. Později, po roce 18 před naším letopočtem, probíhaly soudy za cizoložství veřejně a tresty znamenaly buď majetkový postih nebo vyhnanství. Za vlády Konstantina Velikého byl svůdník manželky sťat mečem, za Justiniána uvrhli nevěrnou ženu do kláštera. Egypt. Ve starověkém Egyptě byl vztah k sexu velmi uvolněný. Manželství bylo uzavřeno tak, že si žena jednoduše přinesla své věci do domu svého muže. I rozvod byl snadný. Ovšem nevěru Egypťané netolerovali, a to ani ženám, ani mužům. Pokud se ženatý muž spustil se svobodnou dívkou, trestem mu bylo veřejné ponížení, což bylo v zemi faraona vnímáno jako závažné potrestání. Začal-li si ovšem nevěrník s vdanou ženou, přišel o svoje genitálie, což se často rovnalo rozsudku smrti. Mezopotámie. U Sumerů byla nevěra největším proviněním, kterého se mohla manželka na manželovi dopustit. Pokud byla příčinou přistižena, čekala ji smrt. Manžel ji ale mohl odpustit a to pak trestu unikl i její milenec. Když z nevěry podezíral manželku její manžel, stačilo, že svoji nevinu manželka odpřisáhla před Bohem.
manžel mohl beztrestně udržovat intimní vztah i s jinými ženami. Když se muž miloval s cizí manželkou a nevěděl o tom, že byla vdaná, nebyl obviněn. Potrestána manželem byla ona žena. Středověk, Evropa. Náhled na nevěru se značně lišil mezi světskou mocí a církví. Zatímco světské společenství znalo jen nevěru ženskou, církev odsuzovala i tu mužskou, zvláště v manželství. Ovšem už ve 12. století nebyla nevěra, ač považována za těžký hřích, důvodem k rozvodu. Nevěrnice mohla být dle světského práva sťata či vymrskána metlami, případně jí byl vypálen cejch. Populární byla i ulička hanby. Mužům bylo povětšinou ukládáno pokání, ovšem pokud zhřešili s vdanou ženou nebo znásilnili panu či vdovu, mohli je stihnout i trest smrti či vyhnanství. Tresty se v jednotlivých zemích lišily. Dokonce bavorský vévoda Ludvík II. Hornobavorský nechal jen pro podezření z nevěry setnout hlavu své první manželce Marii Brabantské. Nejinak nakládal se svými nepohodlnými ženami i Jindřich VIII. Tudor, král Anglie. Z cizoložství obvinil jak Annu Bolejnovou, tak i Kateřinu Havardovou. U mužů z vyšších vrstev nebyla nevěra nějak postihována, pokud nešlo o prokázané znásilnění. Pak jim hrozilo stětí nebo vpletení do kola. Ovšem nejtvrdší tresty byly u vdaných žen vysokého postavení. Šlechtici si totiž potřebovali pojistit, aby v manželství narozené děti byly skutečně jejich. Přistihl-li tedy manžel ženu při nevěře, měl právo oba milence zabít a nebýt za to souzen. Češi a nevěra v minulosti. Zatímco Slované se v 9. a 10. století bez ostychu oddávali milostným hrátkám a ani skupinové radovánky jim nebyly cizí, se sílícím vlivem křesťanství byly jejich zvyky na našem území postupně vytlačeny a nahrazeny sexuální zdrženlivostí. Úloha ženy pak byla po dlouhá staletí definována jako roď děti, starej se o muže a o dům a buď věrná. Cizoložství bylo trestáno na pranýři, vyhnáním z města, vypalováním cejchů či smrtí. Ke zlomu došlo až roku 1783 patentem Josefa II., který definoval manželství jako občanskou smlouvu a uznal rozvod od stolu i lože. A jak jsme na tom dnes? Aktuální postoj Čechů k nevěře je značně benevolentní, ačkoliv dochází k zajímavému paradoxu. Až 40% Čechů přiznává, že bylo své partnerce nebo partnerovi nevěrných. Ovšem zároveň by svému protějšku neodpustili, kdyby se ten dopustil nevěry vůči nim. Tak to bylo takové zajímavé téma k 8. březnu, Mezinárodnímu dni žen. A přeji vám všem, nejen ženám, příjemně prožitý týden v lásce a radosti a těším se na setkání v příštím kalendáriu. Naschledanou.